René kolem Richter si ho odnese! René Richter, nosí mistr Olympia! René je nějaký nadržený, co říkáte? Happy, přeste pravidla. Let's go! Let's go! Okay, stop. This man je velmi silný chlap, the big man. A toto je taky velmi silný chlap, the big man. Máme vítěze? Je vítěz René Richter? Kolem? Je vítěz Ronnie Coleman? Já bych řekl, že to je nerozhodně. Obidvaja sú najväčšími majstrami. Ano, přesně tak. A proto si myslím, že by ho Renek měl ještě odnést z podia.